A pojďte, paní, poslední rukstopníků dnešního večera. Metylovice právě zapojí svůj vercaň na základně. Krásné výběry. Tak rychle čupnou dolů, dál už to asi nebude. Klekneme, to se číkneme z té dálky. Je ta Zuzka, ta určitě umí z takové dálky taky se stříknout. Tak teďka už ten problém taky kompaktnější.